Čaute lidi, tady Honza a Milan. Ahoj, ahoj. Vítáme vás u nového dílu Minecraftu. Co kecáš, toto je přece děkovné video dvou lidem, kteří nás zviditelnili. Jasně, a ten první člověk je určitě Pedro. Milane, spust to. Takže tady máte jeho channel. Jo, teďka vidíte jeho logo channelu, je to přesně Pedro's Game. Je to člověk, který... Je to člověk, který udělal jednu soutěž a do té soutěže jsme se zapojili. A nechápem, dokonce jsme to vyhrali, umístili jsme se na zlatou příčku a díky tomu jsme dostali hodně odběratelů. Teď to asi dělá nějaký zhruba 470 plus minus, teďka nevím, ale budeme rádi, když to bude 500, jo. Čím více, tím lépe. Takže tímhle bychom chtěli poděkovat a určitě navštivte jeho kanál. Má tam hodně tutoriálů, hraje tam let's play, jo, a prostě dokáže lidem hodně poradit. A Milaneko. Druhý člověk je vlastně Gonky, který nás olajkoval a komentoval. Tak, pusto. Takže tady máte jeho channel. Teď vám to krásně naskočilo. No, Gonky mu bychom taky chtěli poděkovat, protože je to asi nejlepší let's player a díky němu jste se taky o nás dozvěděli a přidali jste si náš odběr a toho si hodně vážíme. No, bylo to krátké a stručné, ale myslím, vystížné. Vystížné. Nejsme žádní profíci, tak tady nebudeme dlouho zdržovat. Tak, trošku tréma, ale nevadí. Jo, možná se to příště zlepší a... Dobře, že se to asi zlepší, no. Tak budeme určitě pokračovat dál. Tak se uvidíme v příštím díle. Čau. Ahoj, ahoj.